omlouvá. Čeká opatrně, vole, on není na těch saňkách, jo? Ještě ne? Teď. Papírově to mám něco. A Milan jede! Čel, jde tam vidět úplný hovno. Ne. Jo, to tvoje světlo svítí. Ale stejně tam jde vidět úplný hovno. No, jo. Ale plný boty, vole. Ty vole! Jo, ale našplíchal jsem to do ksichtu, jak zahrabal. Má dobrý to není, ale jinak super. Co? Na náměstí. Na náměstí jeď. Seul! Seul! Hej, pomalu, vole! Pomalu! Ty co, vole, zastav. Ty jsi pěkně od sraček, vole. Točíme se. Trace dal 50. Koče? Brumovice přejdali kilo. Na to ti sleduj, ty vole, já jsem od sraček jak prase. Jo. Hej, počkej, no. Opatrně. A pojď. Kde to je hovno vidí? Stoj! Jo, pomalu brzdí. Ty pičo, tak se brýle, vole. Sluneční jenom jsou k hovnu. Otáčíme se. Ty vole, ty jsi hodně dobře od těch sraček. Zvedni to. Dobrý. Jo, v klidu. Jede auto. Dvě. Jo, pojď, no dobrý, stop. Ty vole. Až se uvidíš. Já myslím, že se vidíš, jo. Tak pomalu, vole. A počkej. Stoj. No a pomalu. Pojď. A jenom pomalu teď. A jenom pomalu prej. Milan už má pomalu, ty debile. Milan už má bobky. Hej, on tu má nějaký minimax, tak já ti můžu trošku šplíchnout. A Milan driftuje. Opatrně, ať nehodíš hubu, vole. Hej, tohle nedělej, vole. Ty vole, 4 minuty už jedeš, 5 minut už jedeš. Na nádraží se točíme. Opatrně.
A 5 minut už jedeš. Ej, nehrá pole.